Táži se vás, pane Jaroslave Bílku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Lenkou Pakandlovou. Ano. Nyní se táží vás, slečno Lenko Pakandlová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Jaroslavem Bílkem. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky podle právního řádu České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Ty asi necítíš všetky ty konáre, čo ťa bičujú rovno do tváre, keď takto kráčaš v mojich petách ďalej. So životom ako máme, to len tak bez seba nedáme. Čo bude s nami potom, do ucha kričíš mi šepotom. So životom ako máme. Oh, my God.